Hezký den, vážení přátelé života bez hranic.cz. Rádi bychom vás informovali o tom, že jsme na web přidali nový článek s názvem Jakou roli má v našich životech strach a jak s ním zacházet postupně a postupně ho překonat, který napsal průvodce Martin Hrubeš. V článku se dozvíte o tom, jaký má strach význam v našich životech a jakým způsobem ho překonat. V podstatě v první fázi článku se dočtete, že strach je volba. Buď se zkrátka budu bát, anebo ne. Nebo alespoň nechci bát. A budu pracovat na tom, aby mě strach neovládal, abych ho postupně neutralizoval. A tato druhá varianta, to znamená zbavění se strachu nebo rozpuštění se strachu, nebo nechtít se bát, chci se stát tvůrcem svého života a budu na tom zkrátka pracovat, je proces. Je to určitý proces, který zabere určitou chvíli nebo určitou dobu, určitě pár měsíců. To znamená, změna přichází postupně. Další návody se dočtete níže v článku. Klikněte tedy níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Přejeme vám hezký den.